A já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu. Dneska tady máme Shark Evolution v Robloxu. A zkouším to tady asi tak 200 minuty. Vypadá to dost zajímavě, upřímně. Jediné, co teďka mě tady hodně štve, takže nemůžu jakoby to otáčet kameru, ale vypadá to dost zajímavě. Chápu to dobře, určitě už v tom máte určitě na screenu strašně moc. Já to chápu tak, že žeru to, co je malýho, to, co je většího, můžu až pak, až budu starší. A takže vlastně tady požírám dost divný šneky, vlastně to budou ty... no, víte, co myslím, určitě víte. Já to vím taky, ale nespomenu si, jak se to jmenuje. Když tak mi to napište samozřejmě do komentářů. Ok, mám tady evoluci. Ok, máme novýho šarka. Vypadá dost divně, hranatě. Nevím, jak bych to asi víc popsala. Je to fakt divný. A já mám jít tam někam, jo. Proč mám jít sem? Jo, aha. OK, co jsme to dostali? Dobře, jako jsme to absolutně... Jo, ještě můžu, jako ještě, jo. Můžu jí vzít víc. Dobře, 35%, jasný. Máme to asi to nejvíc, co... To můžu taky equipnout. To jako můžu mít dvě equiply. Ne, jenom jedny. OK, na to zatím nebudu koukat, co to je. Nebudu si to číst, znáte to, že já prostě nic nečtu. Ono by to někdy bylo dobrý, ale ne. Jasný, a tady máme nějaký, ježiš, co to je? Oh, ono mě to sežralo. OK. To jsem nečekala, že mě sežere, nevím, co to vypadalo. Trochu to vypadalo jako mlok, nebo pulec, nebo s nožičkama samozřejmě už. Vypadalo to dost divně. OK. Cože to je? To by mě celkem jako, co si budem zajímalo. Ne, vypadá to prostě divně. Nebudu radši přemýšlet nad tím, co to je. Protože bych se asi do toho za chvilku zamotala. Už jsi mrtvý, jo. Ježíš, to je takový divný, že prostě jak on to žere strašně tak rychle, že nepotřebujete jako vidět dál. OK, chápu, že tamhle máme dole XPčka, koukám na to. Power 4. OK, teda 40. Food mám celý DNA 0 z 5. Co je to DNA? Level up, OK. Má furt mi to kouká do inventáře. Já to ale chápu, že jakože to mám, ale já bych to ráda, jakože třeba... Mají to nějaký divný, mají to prostě nějaký divný, jo. Tomu zatím jako neporozumím, třeba na podruhé, až to budu točit, teda pokud, tak už to pochopím, možná, no možná, jo, spíš ne, nebudem si tolik fandit. Maki, znáš se? Ale vypadá to, musím říct, vypadá to prostě zajímavě, je to něco jiného než klasika na mobilu, pokud se to hráli na mobilu, tak tam jsem měla už i toho nejlepšího šárka, což byla úplně pecka. A asi jediné, co mi tady vadí, tak je, že ten žralok je fakt hranatej. A strašně divnou pusu má. Já si samozřejmě udělala fotku, co si budem, dělám si ráda fotky. Ale ten ksicht vypadá fakt divně jinak. Asi možná jsem si všimla, že fakt už rostu, nebo už nejsem takový prcek, že jsem větší jak ty... To je sakra, co to je? Koríš? Ne, co to je? No, to je jedno. Že jsem už větší než tyhle ty s těma ulitama. A... OK, chápu. Celkem mě zajímá, kdy budu moc jít do tohohleto, což se mi jako nechce. Strong, to je moc těžký. Extreme, OK, tak tam taky nejdu. Není tady něco, jako co je mezi tímhletím divným hlemížděm a mezi tímhletím? Počkat, ježišmarja, tady jak se... Hele, já už to můžu žrát, ale sežere mě to taky. Já právě jsem žila, protože jsem přes něj tak trochu jako proletěla. Teda proplula. Trošku se mi teda pletou furt Ečko a Kvéčko, co se týče stoupání nahoru, stoupání dolů, OK. Třeba to ještě jako vypiluju Kvéčku do dolů, OK. Oh, to je zajímavý. OK, takže na tamhle ty velký můžu projet jenom jednou.
protože mě pak co sežerou. Hej, já bych to taky chtěla zjít, a ne, že mě vezmeš všechny. A dobře. Musím teďka jako chvilku asi čekat a healovat, protože bych celkem chtěla, aby se mi doplnili hápka. Prostě jsem jako takový ten prcek, který ještě jako nikam nemůže. Což je takový napad, právě jste slyšeli asi můj mobil, přišlo mi nějaký upozornění ohledně hry. No, stává se. Ty kráso, ale když takhle koukám jakože dozadu, čučte na to, co, počkej, to si nepřiblížím. Co to tam je? Poník, tady vidíme meduzy, tam vidíme, jaký to budou takový ty dohaje. Krevety, želvy, který hrajou na, nevím, co to je za nástroj, ale mají dost divný oči. Takže je vidět, že fakt tady je, jo, maky prostě nežere. Ok, nevadím. Že tady je strašně moc, jakože hodně dlouho, co se dá dělat, nebo zabavila se to fakt na mega hodně dlouho. Ale já bych jako ráda už chtěla trošku jinýho toho žraloka. Je to na dlouho, takže je s tím taková ta piplačka, že jo. Ale jo, chtěla bych asi už zabít tamhle toho půlce, nebo co to je, mlok. Nevím. Takže to jdem zkusit. Ok, už bych to možná ne, nemohla, takže na ně kašlem. Mně stačí asi jenom tyhle ty helemiště, nebo co to je? Já vím, že to říkám blbě, jo, má to nohy, helemiště, to není. Ale chápete mě, co? Chápete, vidíte, já už ani neumím mluvit. Chápete, že prostě fakt nevím. Ale jako vím, co to je, ale v tuhle chvíli fakt nevím. Jako vím, ale nevím, jak se to jmenuje. Chápete mě, že jo? Teďka, maky vůbec, jako... Já vím, někdy mi to myslí prostě jinak než vám, ale to nevadí. Trošku mi přijde, že to sežrání těch nějakých zvířat, tak je taky zpomalenější, než že bych je jako snědla. A když si všimnete, co je tohleto? Dala jsem teda, že jakože jo, jdu do toho. Ale věřím tomu, že projdu, to nevadí. Na to ještě budu muset přijít. Znáte mě, když jsem nová v tom, tak to není moc dobrý, ale to nevadí. Že vy všemi s... Oh, ježišmarja, kam jsem se to zase přihlásila, padu nějaký kraviny. Ok, vyhrála jsem a absolutně nevím, co jsem dělala, ale vyhráli jsme, to je důležitý. Sice nevím za co, ale vyhráli jsme, jo? Ten zbytek už nás prostě nezajímá. Já bych strašně chtěla jít už dál, ale chvilku asi počkám a uvidíme na další evolution. A pokud nebudu jakože nový žralok, tak jakože budu muset hrát díl, no. Jako nic jiného mi asi nezbývá. Dobře, měli jsme další evoluci, nebo další upgrade, když se to tak vezme. A už chápu, co jsem si to vlastně pořídila předtím v tamhletom divným, vypadá to trochu jak box na vejce. Tak to bylo jakoby moje party klina speed. Oh, jo, tak takhle se po nich útočí, ale oni zabijí teda i mě, jo. Ale to neradím. Ale teda asi by bylo by otravný, nebo je mi otravný, že furt musím vlastně ten space držet, nebo mačkat takhle. Mačkat, to je fakt takový jako nepříjemný hodně. A stále jako nechápu, co se tady má dělat. Jako stále to nechápu. Když tak mi napište do komentářů, co tady jako fakt mám dělat, protože nějak jako stále nevím a lidi sem jakoby se na ní nepřihlašuju, takže si myslím, že to bude stejně jako nějaká kravina, jo. Ok, vyhráli jsme zase po druhý, zase nevím teda jakoby proč, já už jí žrát nebudu, už mám fakt málo hápek a já tam měla tu myš, takže to nebylo vidět, sakra, nevadím. Je to taková, myslím si, řekla bych asi, zařadila bych tuhle tu hru něco jako oddechovky, když máte nějaký, nevím, super hry nebo takhle, tak nějaká oddechovka, něco takového bych to asi zařadila. Asi jo, protože nepřijde mi to nic extra jako záživného nebo tak, ale je to takový pohoda, klídek, nikam nespěchám. A takový to myslím si, že i člověk si přitom hodně jakoby pročistí hlavu, přemýšlí nad něčím jiným a tady si pohodově jakoby plave, když to tak řeknu. Takže to je taková oddechovka, bych řekla. Není to teda můj silný šálek, ale
OK. Shark, který vypadá jak Nemo a má dost divný úsměv. OK. Ale myslím si, že asi pro dnešek bych to tady ukončila, bude to hodně krátký, ale fakt nevím, co jiného tady dělat, když můžu žrát jenom vlastně tyhle ty malý potvory. A sice jo, tamhle tu větší můžu zkusit, ale po pár, jakože těch, jak to říct, po pár útocích na ní mě stejnek jako zabije, takže to je takový jako nepraktický pro mě, takže to ukončuju, lidi. Jako nápad na hru super, ale takhle začátku, když nemáte co dělat, tak je, tyjo, tak tenhle ten byl libovej, ale tam prostě bych byla tak za 100 000 let s mojí hratelností, ale to nevadí, třeba někomu se z vás to už povedlo, nebo povede teprve, někoho to fakt třeba chytne, ale mě to teda moc nenadchlo a my se teda vidíme u další jiný hry, kterou budeme zkoušet, tak napište do komentářích, pokud byste měli nějaký nebo nějakou hru, která by vás zajímala, nějaká reakce ode mě a tak. Takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže čus.